Ahoj, pice, mám vás doktor Z s dalším dílem z Rigger Graveyard Keepers DLC Stranger Sins. A tady jdu, co jdu, pro mrkev jdu. Ne všechnu, 10. Jako je jenom škoda, že to DLC nepřineslo třeba takovou větší krabici na mrkev pro oslíka, protože chodit s 10 mrkvema po každý, to jsou jenom dvě mrtvoly, to je hned fuč. Takový moc častý. Tam moc často tam chodíme. Mrkev, já potřebuji semena, já nemám vůbec semena mrkve. Jak je to možné? Jak je tohle možné? No počkat, to je zrada? Ovšem, jo, tady se to nepěstuje. To je, že by pěstovat normálně tady, že jo? Teoreticky by mi to mělo přidat nějaká, budu muset hold ručně, no. To tady stará dobrá ruční práce, no. Mrkev. Tak, bum. Co něco vypěstujeme. Tak, a co tady budeme dělat? Nic. Vezmeme zombíka. Určitě zase nějakou tu pšenici. A to pivo, protože to budeme potřebovat dost. Tady bych asi rád začal dělat tohle. To potřebujeme na hnojivo. A tady potřebujeme něco zlatého, abychom to taky mohli prodat, že občas. Tak dýně uděláme, že ta sezóna. A cibule asi, tak. Ono nám to hodí pár stříbrňáků. Jo, a já mám možná, jo, jednak potřebujeme dát mrkev na mrtvoli pro toho komunistu, oslíka. Aby nám něco zase přivezl. Já tady mám dvě mrtvoly, já potřebuji tři zombíky celkem, tři zombíky. Tahle mrtvola, ty už jsem sebral krev. A sebereme jí i srdce. A to jsem se přehlídl a sebral, ok, dobře, tak jo, oni to mají vlastně každý. Oni to má každý náhodně vlastně, ok, tak dobrý, tak. Z tebe zombík asi nebude, kámo. Tak, pojď sem. A hele, ty jsi docela hezký. Dobrá. Srdce. Jo, to nemůžeme vzít. Tohle můžeme vzít, protože tohle temný, tyhle temný střeva přidávají čtyři červený lepky a jednu bílou teda, takže on nakonec skončí s 5 bílejma, což je v pohodě. Jo, to se bereme. Počkej, a krev má, krev jsme mu brali. Nebrali? Sakra. Jo, to by mělo přidat zase 6. No, a máme zase 6 bílejch, to je krásný. Minus. A tuk ještě se bereme, bude mít ještě víc bílejch. Ty bláho. Z tebe bude normálně super zombík za chvilku. A minus bílá nějaká, ne? Dobře, tak jo. Tak tebe tady ale nechám, protože já nemám, nebo mám zombie juice. Zombie šťávičku. Nope. Nebo u sebe? Nope. Tady můžu rovnou nechat tyhle věci, že jo. Tyhle věci tady rovnou můžeme nechat, takže já musím zase vyrobit zombie šťávičku. To je, hele, my tady máme, okay, my máme tady, dobrá, tohle vyrobíme, to dáme sem, zombie, potřebujeme tři zombíky, kvůli pěstování chmele, ten jsem tam jsem udělal ještě tři další zombie farmy, takže máme celkem 4 zombie farmy, a rovnou vyrobíme dvě nebo jednu, Protože já mám lektvar rychlosti, bych taky chtěl vyrobit, ale což. Vyrobíme dvě. A my nemáme energii. A, takže tam jsou celkem 4 teďka farmy, ovšem 3 jsou bez zombíků, takže to bude chtít, aby tam taky někdo pracoval, že jo, aby to fungovalo. No. Chtěl jsem ještě něco, to je všechno. No rád bych rychlost, ale to potřebujeme krev a tu. To je teďka silně nedostatkové zboží, které se bohužel teda jinak než z mrtvol získat nedá. Hmm.
Jo, zombíka rovnou asi vezmeme sebou, že jo. Pojď sem, pojď, hele. Nemrzni mi tady na stole. Rychle sebou sem, než začneš hnít. Já budu se zase dělat kázání vlastně, už nám dochází trošku ta víra. Trošku. Hele, zombí šťávičku dáme sem hlec. Takže tebe odneseme zpátky... Zpátky... Na farmu, na chmelnici. Tam budeš hezky pracovat. Ještě co je takový jako škoda, a tak ono to člověka nutí asi jako hrát, že jo. Jedna z věcí, který tady člověka nutí hrát, nebo něco dělat, je, že ty mrtvoly se rovnou nedávají do nějakého chladírenského toho, nějakého toho lehátka, nebo postele, nebo něco. Aby se vám neskazili, protože když mi teďka přiveze mrtvolu, já se na ní ukašlu, tak je pak začne hnít, no. Musím tam hnedka jít. Tady máme 4 farmy. Na chmel. Jedna je teda zlatý kvality už. A tyhle 3 jsou stříbrný, protože zatím... Jo, sakra, hnojivo jsem chtěl vyrobit. A to uděláme potom. A nebo to zase udělám mimo třeba. To ono to není zas takový, jakože bych nutně potřeboval mít to hnojivo. Takže hlavně nemáme ty zombíky, takže to je víceméně zbytečné. Takže to by bylo tady. Já bych měl mít s sebou dostatek materiálu, abychom postavili ten nesmysl v hospodě. A my musíme ještě získat tu sošku, jenže to se tam nějak zamotalo, horadryk. Musíme z něho dostat tu sošku a musíme se s ním pokecat ohledně toho jeho výletu do města, který se nelíbí té jeho paní. Protože tam utrácí asi všechny prachy a je tam možná nevěrný. Houbu, potřebujeme houbu? Jako potřebujeme, no. Ona se tam vezme. Když už jsme tady o ní málem zakopli, tak ji vezmeme. Se rozhodně nestratí. Je tam horadrik v noci vůbec? Si tak teďka říkám. Jo, no, uvidíme, no. Počkej, ale mám tady nějaký peníze ještě, když už. No, něco tu je. Je 15 stříbrných, ok, tak málo. Málo. Vesnice je v bezpečí. Stráž tu hlídá. Horadrik tu je non-stop normálně. Hele, prosím tě, ohledně toho tvýho výletu do města. Horadriku, slyšel jsem o tvém posledním výletě do města. Máš nějaký detaily? Ne, je to obchodní tajemství. A vypadá to, že mojí poslední naději je Kreswold. Dobrá, takže Horadrik nám nic neřekne, musíme za Kreswoldem, jenže Kreswold bude teďka spinkat asi. Kovář. Je to kovář, že jo? Jo, u kováře jsem nebyl strašně dlouho, no. Některý ty postavy byly takový zanedbaný. Ale? Ne. Parchante jeden. Zrovna je půlnoc. No tak se půjdeme podívat do té naší hospody aspoň. Když jsme tady. Protože dá se si mohle ještě s tou děurou něco dělat? S tou děurou se nedá nic dělat. Do té děury se dá leda tak spadnout. Pojďme se podívat do hospody, tam bychom měli nějaký prachy mít. Možná bude mít už reputaci a možná bude moct udělat nějakou akci. No vidíte, máme jednu hvězdičku, to je super. Peníze máme, skoro zlaťák, 81 stříbrných. Hele, prosím tě, jsem tady šéf baru, takže můžu, jsem šéf hospody, můžu za bar. Ohledně těch událostí, on mi to zopakuje akorát jenom. Completely filling the bar. Jasně, to mi dává jednu reputaci, jasně, co to znamená, jednu reputaci, jasně. Proč potřebujeme události, jasně. Dobrá, takže to mi opakuje všechno, co jsme už zjišťovali minule. Potřebujeme letáky. Možná u těch hvězdíček to půjde. Potřebujeme letáky ještě. Letáky se vyrábí v tom našem... Ne, to se vlastně vyrábí v tom tiskarském stole. Ale používali jsme je v obchodě. Tak tady se s tím nedá nějak. Co tady? Můžeme ale udělat ten kabinet, teda na ty... Jsme tady museli stavět, ono se to tam takhle objevilo. Kabinet na naše artefakty. To tam jako takhle budeme
mít tady takhle veřejně, co když nám to někdo šlohne. Jak uděláme teda nějaký event? Event, třeba nějaký event plánera. Tady nic nového, jenom police. Je super, že můžeme vařit i tady. Jo, oni to ukládají sem, to pivo. What? Jako myslím, že piva máme docela dost. OK. Proč to ukládají do truhly? Tak v textu píšou, že to ukládá na palety. Palety tu žádný nejsou. Ukládá to tady do toho, do té police. A nakonec, to z té police stejně je uložený tady v té truhle. OK. Dobře. Jo. Ale moc toho piva teda neprodáváme, jako, nebo je to pomalý strašně. Možná potřebujeme víc hvězdiček, hele. Jo, co se sama bavit nechce, tady ty slečny. Ty vždycky všichni odejdou, když se s tím chci bavit. Takže žádnou událost tady asi neuděláme. Možná potřebujeme ještě víc hvězdiček. Možná tři potřebujeme. Okay. I když neříkal, že je jednu hvězdičku. Nevadí, půjdeme za Kresvoldem. Takže to jsme dokončili tam stavbu tam toho. Ty vitrínky hezký, obrovský, na artefakty. Potřebujeme za Kresvoldem, potřebujeme něj zjistit, co se dělo v tom městě. Abychom se pohli s tou soškou a mohli odcestovat časem někam taky. Tak, hele, ohledně toho města, já nevím, jaký měl hlas Kresvold, s tím jsem mluvil taky jednou možná v životě, tak nějaký. Bude mít nějaký hrubší hlas. To mají skoro každý teďka, ale. Kresvolde, kde jsi, kam jste šli s Horadrikem minulý týden? Hele, dej si voraz. Můj pracovní den už skončil. Je čas si dát tlustý, pořádný tlustý steak. Proč jsi tak nepřátelský? Hele, podívej se, můj život už je tak těžký a nudný. Zatracený kontrakt. Vždycky jsem si myslel, že kovařina byla zajímavá práce. Meče, kopí, štíty. Ale nyní jsem nucen dělat zvony pro krávy a lžíce do Horadrkovy hospody. A jak ho můžu donutit, aby mi to řekl? On si něco myslí pro sebe a něco jim říká, ale je to tak, nikdy nevím, co je co. A ještě si s tím musíme jednou promluvit. Musíme ho otravovat, dokud nás nemají zde asi kladivem. Má cenu teďka s ním mluvit, když tady mlátí kladivem do toho rozžaveného kusu železa? A vyzkoušíme to. Vlastně umřít nemůžeme, tak je to v pohodě. Tvůj život je těžký, soucítím s tebou. No opravdu, tomu nevěřím, ale i tak díky. Ale podívej se, Horadrik si koupil nový parfém pro svoji ženu. Jejich výročí svatby se blíží. Má to být pro ní překvapení. OK. Takže díky, že jsi to prásknul. Tajemství, dáme to říct jeho manželce. Z toho bude určitě nadšená, že ji nepodvádí. A nebo mi nebude věřit. To je taky možnost. Hele, jsi tam půvabná. Vždycky ta hláška, ať si radši promluvím s jejím manželem. Pff. Tak, řekneme jí Horadrikovo tajemství. Černé pruhy. Kresvold říkal, že Horadrik koupil nový parfém. Že ti Horadrik koupil nový parfém. Je to tajemství. Ta potvora. Ne. Ta potvora nemá rád můj obyčejný parfém. Nebo můj pěšný parfém. Raději bych, aby měl milenku. Vezmi si svou sošku. Já mu ukážu. OK, tak jo, dobře. Tak to byla třetí možnost a to, že... Hele, on tady hraje kostky, ty kráso. Mu dá facku. Radši bych se měl vypařit. Co tam hádej?
Tam dohadujou. Jo, tak k mrtvý kobyle už asi nějakou chvilku nepáchneme pro jistotu, protože to vypadá velmi... Počkej, máme tu sašku? Dala nám ji nebo co? Jo, hele. Jaký Robocop, tyjo. Svítící oko. Protože Horadrik na nás zase bude naštvaný, jestli ona na nás práskne. Ale vždycky může říct, že se to dozvěděla od Creswolda, ne přímo od nás. Nebo respektive, že se to dozvěděla přímo od Creswolda, ne od nás. Tak, zase nějaký penízky drobný. Trošku to stoupá, ale pomaličku. Tak půjdeme za Lepkou, za Gerim. Ten chtěl sošku. Tím splníme tenhle úkol. Ale Gerim, mám sošku. Dáme mu sošku teda starověkého boha. Mám sošku. Divně, vypadá povědomně. Ah! Je to ten muž s červeným okem. No, a co teď? Dej to přímo sem, pod obrazovku, s těmi tlačítky. Jemně, připrav se, ok. Zatáhni za páku. Cestujeme časem. Star Wars text. A long time ago. Dávno přidávno. Starověcí bohové vytvořili oblohu zemi, visku a tři kněžky, aby mu sloužili. A on to, jemu se to tak líbilo, že vytvořil i kněží a legionáře a mnoho dalších lidí, aby mu sloužili. Lidi byli ale hlupáci. Nic nevěděli a nemohli nic dělat, nebo nedokázali nic udělat. Ale starověký bůh byl štědrý a dal lidem domov, jídlo, vodu, oblečení. A po smrti jejich duše plavaly nebo pluly přes starověký text, který zmizel. Okay. My možná úplně jako necestujeme. Jasně, teď mi doves mrtvolu oslíku, když jsem ve starověkém Římě, nebo kde to jsem. Hraješ na schovávadu, má rudovlasá, můj rudovlasý ptáčku. Jsem zde. Ale už mě unavují ptáčci, králíci a žáby. Jo, chápu to. Chceš být moje kočička. Kočička? Horý drahoušku. Řekni mi, jaké zvíře tedy preferuješ? A já... O můj bože. Nevíš, že jsem kněžka starověkého boha? Jo, vím. A on si vybírá osud pro každého z nás. Samozřejmě. A mě si vybral, abych mu sloužila. Takže to k ničemu, nikdy nemůžeme být spolu. Ale má drahá... Chain? S tím naprosto nesouhlasím. Jo, někdo tady je. OK. To čurá, nebo... Tou poslední položkou můžeme... Jo, vylejval něco. Okay. Ne, Horatriku, nemůžeme. No, dobrá, minulé životy. Mé sestry a já vidíme budoucnost. A pro nás žádnou budoucnost nevidím. To jenom znamená, že se nekoukáš dostatečně blízko. Budeme spolu, to ti přísahám. Mě zmátlo, že Horadrik má vlasy. Jsem ho nepoznal. Horý, počkej! Dokonce starověký bůh mě nezastaví. OK. Funguje to! Úžasné! Podívej se na to datum. To bylo před 210 lety. Jak jsem tam mohl vidět Horadrika a Chain? Musím být trošku starší, než vypadají. Možná používají kosmetiku a žijí zdravým životním stylem. Mimochodem, můžeš se na ty stenky podívat víc než jednou.
jdeme na to. Takže další je starověká láhev od vína. A Adam jí vlastní. Farmářův san. Miller. Teď už je to jenom šum. Budeš muset zkontrolovat všechny ty lidi, nebo naši všechny ty lidi, který jsem zmínil. Ale co bych měl udělat s tou soškou? Schovat si pod polštář? Proč ne? A nebo si postav speciální vitrínu v hospodě a vloží tam. To už jsem udělal. Spousta lidí blázní po těch starověkých těch předmětech, řekněme. Po tomhle starověkém bordelu. Hrobař, zahradník, hospodský a teďka muzejník. Možná spíš vetešník. Dobrá, že to, a když se tam teda jdeme podívat, tak nám to, jo. 11 before AC. Co je AC? To nevíme, co je AC. Antikrist. 11 let před Antikristem, ok. Takže sošku máme. Co to je zase peněz? 80 stříbrňáků. Pijte víc. Tak, sošku dáme tam. Jej, a máme plus jedna. Dobrá, takže to máme. Teď musíme si promluvit se spoustou lidí, což je docela potrava. No, to můžeme vzít vlastně tu demo, to bude rychlejší. Tak, musíme jít na farmu. On se prokecl, on řekl Adam, farmářů Sána, pak Miller, ne? Nebo to jsou... Je to jedna osoba, nebo to myslel víc osob takhle? Jo, buď a nebo od Adama, farmářova syna, a nebo Millera. Či tak, Adam je farmářův syn a pak je tam Miller, takže jsou to dvě osoby, ne tři. Bože, dvě osoby, tři osoby, tady chci vlézt. No ale kde je Miller? A farmářův syn to víme, ten je tady. Ale kde je Miller? Se projdeme polem. Polem, nepolem, cestou, necestou. Tohle byl farmářův san? Já, farmářův san. Musím splnit své povinnosti, nebo bude otec hrozivě naštvaný. Ohledně té flašky. Vím, že to bláznivá myšlenka, chlapče, ale... nepiješ náhodou takhle náhodou víno? Co? Jak to můžeš vidět? Dobrá, tak možná to není tak bláznivý. Nemohl bys mi půjčit svoji láhev? Dobře, dám ti svoji láhev, ale jenom když mi slíbí, že to neřekneš mému otci. Platí. OK. To bylo nějaký... No, tak jo, to bylo nějaký rychlý. Čekám háček. Čekám, že se tady objeví sám Satan a dám ještě 2, 3, 4 úkoly, abych něco udělal dřív, než to budu moct použít, ale dobře. Takže jdeme teda... Počkej, potřebuju... Ne, tam je... Nebo. Jo, přinést, ok, tak... Dobře. Já jsem mohl zase pod zemím, ale to už je fuk teďka. To bylo nějaké... Podezřele rychlé. Teoreticky by nás to mělo teda přenést zase do minulosti asi někam. A nejspíš si takhle budeme představovat další a další postavy. A jsou to jako postavy z reálného života, který třeba umřeli a skončili tady, protože opravdu tohle bude záhrobí asi, nebo nějak něco. A nebo jsou to minulý životy třeba. No, uvidíme, necháme se překvapit. Já bych typoval, že tohle je záhrobí prostě. Jsme mrtví. Tak, Gary mu to musíme dát. Tady máš flašku. Hej, tam ještě nějaký víno. Tak polosladké. Dobré, ale není ho dost. Teď to tam prostě mrskneme. Pokračování. Hora Drika a Chain. Fronta. Co dávají? Fíky zadarmo. Ale jaký je to krásný den dneska.
Jak dlouho už tady jste? Tohle je druhý den. What the fuck? Co se děje? Další. Oh, knížky. Velká knížko Kloto. Přidáším, nebo jdu sem s prosbou pro starověkého boha. Pospíš si, chlape, je tady fronta. Náš bůh učí, že skrze modlitby můžeme dosáhnout všeho, co chceme. Takže jsme nic jiného po celé 3 měsíce nedělali a jenom se modlili. Starověký bůh, já tě prosím, proč musí tak se rozkecávat? No, každopádně, tak nějak nám došlo jídlo. Seš slušný muž, můj příteli, starověký bůh ti žehná. Omdlela. Chain, pomoz mi, Kloto. Fainted dead, jakože je mrtvá? Ne, není, okej. Okay. Jsem v pořádku, Velo. Starověký bůh mi poslal vizi. Sestry, něco hrozného přichází. A nejsme v Pompejích náhodou? Omluvte mě, ale co já? Jdi domů a vezmi si nějaký chléb a sůl a černý kaviár. Další! Hej, předbíhá. Promiňte, potřebuji se zeptat jenom na takovou prťavou malinkou otázečku. Starověký bůh zakazuje předbíhání. Kloto? Ale Kloto je naše bláznivá čarodějnice z bažiny. A to taky nevím, okej. Okay. A když on neví sám, kdo je, tak ještě by viděl tohle. Těch 200 let bylo nemilosrdný na tu starou rašpli. Ale kde tam seš ty v tomhle všem? Řekněme, že teprve začínáme. Čas pokročit. Další věcí jsou starověký pant od dveří. Nebo pant od starověkých dveří. Je v zemi, někde mezi vesnicí a digovým domem. Takže ho jdi najít. A vykopej ho. Možná můžu hledat více než jeden artefakt najednou? Dobrá práce. Dobrý nápad. Proč ne? Legionářská helma se nachází... Kde? Ve farmářově domě. Oh, shit. A do domu se musíme dostat tam... Tak to může být obtížné. Jo, to může. Protože do domu... Ale pamatuj, používáním artefaktů ve správném pořadí je kriticky důležité. Jo, okej, to víš, jo. To může být docela problém, protože... Protože na toho, abyste se dostali k někomu domů, tak musíte mít určitý vztah s nima. A je dost možné, že mi ten vztah s nima... Píše se to tady? Nepíše samozřejmě tomu. Nepíše, okej. Okay. Farmář. Adam. To je Adam. Aha, to je Adam. A takže to byli 3 lidi. Adam, farmář Husan. A kde je Adam? Okej. Okay. Adam farmářův san a já myslím, že to je jako Adam farmářův san. San, syn. Farmer? Hello? Jsem ho prošel? Že to tam je podle jména. Jo, a Miller je mlinář vlastně. Což dává smysl, když Mill je mlít. Farmáři, tady farmář, 10, shit, to bude zajímavý, to bude muset, tyjo, jestli já fakt budu muset s ním mít vztah, většinou musíte mít nějakých 80, tak to bude docela peklo, to nevím, jak to uděláme, každopádně to budeme zjišťovat až příště, respektive pokud to bude moc náročný, tak já to udělám příště, do příště,
A ještě tady budeme potřebovat vykopat ten, hele, mezi tím, mezi vesnicí a Digovým domem. Že by tady byla legionářská helma? Ne, jo, ten pant od dveří. Tak další artefakt máme. Ten si necháme taky na příště. A zjistíme, co se dělo dál před dvěma sty lety. Pro dnešek je to ale všechno. Já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Graveyard Keeper z DLC Stranger Sins. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.